Ahoj, tady Frýskut a vítám vás u tady toho dalšího videa. Dnešní video je takový vyžádaný vlastně od vás, jelikož jsem to dost psal do komentářů pod videem, kde jsem se nechával dělat nové tetování, které mám tady na ruce. A já jsem se rozhodl, že tady to video pro vás natočím, protože vím, že to bude prostě sledovaný, bude to mít hodně slednutí, jelikož tady to video se chtěli, tak nic mi nebránilo v tom tady to natočit. Dnešní video bude vlastně o mém druhém tetování. Jedno tetování vlastně mám už tady, když kliknete takhle sem, tak se dostanete na video vlastně, kde jsem vysvětloval, co pro mě znamená tady to tetování, který mám tady na prsu, to můžete vidět nějak tak teďka trošku. No a druhý tetování mám vlastně takhle na ruce. Tohle tetování se vlastně skládá z dvou částí, dá se tak říct, dvou významů plus jeden takový secret, který je jenom pro hodně všímavý lidi, kteří se k tomu víc dostanou, takže pro hodně všímavý holky a hlavně pro mě jen takový, jakože to nic neskazilo, nic to nevylepšilo, prostě tak. Aby se nějak začali, tak se na to podíváme nějak celkově. Jak si můžete všimnout, tak na první pohled vidíte tygra. Rozhodl jsem se, že chci mít na ruce tygra, protože v čínském horoskopu jsem tygr. A jelikož jsem chtěl nějaký tetování na ruku, přemýšlel jsem, co bych tam chtěl, tak jsem přemýšlel například, co třeba beran, když jsem jakoby v horoskopu beran, ale to mi přišlo takový obyčejný, takový neslaný, nemastný. No tak jsem přemýšlel, že vlastně v čínském horoskopu jsem si našel, jaký jsem rok, co jsem za znamení a zjistil jsem, že jsem tygr. Líbilo se mi to, tak jsem tam chtěl prostě tygra. Měl jsem několik návrhů tady teďka nějaký, vidíte, který jsem chtěl, některý buď třeba nešli, že byly až moc detailní, že by to muselo být třeba tetování na celý záda, některý byl takový moc barevný, něco mě přešlo, něco se mi tolik nelíbilo, až teda jsem dopracoval k tomu, což jsem si vlastně vytvořil sám, nemaloval jsem toho tygra nebo něco takového, ale složil jsem si to prostě z těch dvou částí. Asi si říkáte, že formuji o dvou částí, ale vysvětlil jsem vám jenom tygra. Druhá část je to, že vlastně nahoře na tygrem je část šípu a pod tygrem je to celý vlastně takový šíp. Dá se říct, že ten tygr je skrz naskrz, takhle z hlavu má ten šíp proražený. Nemá to naznačovat žádnou smrt nebo něco takového, ale šíp má pro mě význam takovej, že vlastně jdu si furt jdu dopředu, jdu si za svým cílem a snažím se prostě nevysměrovat někam z cesty, abych se neskazil. Takže vlastně jdu furt takhle srovně a přímo do svýho cíle, přímo za svým snem, do takovéhoto červeného prostě bodu, kam chce každý vždycky prostě nějak docestovat tak, aby se mu splnilo to, co on si přeje. Tak proto jsem se tam nechal udělat takovýhle šíp, je takhle z těch geometrických tvarů, protože mi se takovýhle typy tetování líbí. Chtěl jsem mít tetování z těch geometrických tvarů, ale bohužel jsem nevymyslel žádného tygra, který by měl jenom geometrické tvary. Tak jsem to aspoň takhle složil z dvou částí a ten detail, ten secret, který jsem řekl, že se k tomu dostanou většinou jenom holky nebo prostě lidi si to všimnou. Tak když si trošku povšimnete, tak ten tygr má modrý oči. Je to z důvodu, že mám modrý vlastně oči i já. Takže aby to víc jakoby naznačovalo, že ten tygr jsem já, že já jsem v tom čínském horoskopu ten tygr. A v původním návrhu vlastně tady to být vůbec nemělo, nemělo tam být nic barevného, ale vlastně když mi Stiffy, u kterého jsem si nechal dělat to tetování, tak když se už mířil k očím, tak jsem si řekl, že by bylo zajímavý, kdyby ty oči byly modrý, že by to trošku víc vyznačovalo mě, protože já mám modrý oči, to už jsem jenom říkal. No, on řekl, že to je dobrý nápad, že to nebude tolik výrazný, ale prostě ten, kdo si nějak na to pozorní, kdo si to všimne, tak je to takový secret. Tohle tetování jsem vymýšlel asi tak měsíc, dá se říct. Původně jsem na něj měl jít ještě před prázdninama, ale zrušil jsem to kvůli tomu, že jsem jel s Lukasem vlastně do toho Německa. A potom jsem to zrušil z důvodu, že mama mě přesvědčila, že nemám chodit takhle přes léto, že budu chodit do vody, na sluníčko a podobně. No tak když jsem se vrátil z videokempu, tak jsem nenapsal Stiffymu, udělali jsme si termín, zašel jsem tam. Rovnou jsem tam zašel i s Julie O'Brien, která si nechávala dělat tetování tady a i na ruku foťáček tam dělala. To jste taky mohli vidět v tom videu, kde jsem si nechal dělat to tetování. A to je asi všechno. Je to opravdu krátký video, je to, možná to bude tak na minutu, na dvě, nevím, jak to může být, natáčím 5 minut, ale pochybuju, že z toho budu 5 minut to video. Chtěl jsem tohle video, pro mě to je zase nějaká vzpomínka, vlastně někdo mi psal do komentářů, že proč dělám takovýhle věci jako typu, že jsem natáčel mámu na svatbě, že jsem to dal do videa, nebo že mluvím o svém tátovi videu. Je to z důvodu, že prostě někdo tam psal, že YouTube není můj deníček, že to se mám někam zapisovat do deníčku pod postelí nebo něco takového. Ale já to tak beru. Já beru YouTube jako, dá se říct, můj deníček, dokumentuju ten svůj život, dokumentuju to, co dělám a na což se chci třeba zpětně pak podívat a vzpomínat si na to, co dělám. Například teďka jsem se koukal na vlogy z videokempu
A to jsem si za to zaspomínal, jak to bylo super, prostě když jsem nazval na komina ten výhled, prostě ten feeling, ten adrenalin, který jsem zažil. A dost mi to chybělo, těším se na další kempy, které budou, jako například Halloween camp nebo Winter camp, takže určitě se máte na co těšit, já tam budu, vy tam budete taky, už jsem to říkal v jednom videu. Není to žádná reklama, to jsem tak zmínil, protože jsem se vrátil k tomu videokempu. No nic, já se vám loučím, doufám, že se vám tento video líbilo, asi jste se všimli, že poslední 3-4 videa jsou takový klidný, že takovýhle vlogy, není to nic zábavného, jsou to spíš informativní videa nebo takový spíš více obsahový videa po informativní stránce, moc lidem se to nelíbí evidentně, já se snažím teďka působit spíš na ty starší publikum, samozřejmě budu dělat nějaký zábavný videa, chci se vrátit k natáčení videí s Nicole, nějaký takový ty tagy, challenge, co jste měli hrozně rádi, plánuji teďka takovou show, nedá se říct, že show, spíš takovou sérii, bude o tom, že vlastně budu dokumentovat celý den. No, to se nechte překvapit, máte se na co těšit, nechci to říkat takhle veřejně, ale už brzo to bude, už mám naplánovaný první díl, takže máte se na co těšit. Já se vám loučím a peace vám lidi.